na louce poblíž Karlštejna, odkud startujou last minute lety balónem. Pro last minute let si stačí aktivovat letenku a počkat na SMSku s termínem. Pokud vám vyhovuje, potvrdíte ho a klidně ještě ten den můžete letět. Pokud se vám termín nehodí, instruktoři vám pošlou další termín. Nejlepší podmínky jsou v ranních nebo podvečerních hodinách. My jsme si vybrali večerní let. Letět balónem můžou všichni nad 130 cm výšky, kteří zvládnou celou dobu stát na nohou. Samotný let trval zhruba hodinu, ale na celý zážitek jsme si rezervovali 3 až 4 hodiny. Přistání bylo trochu akčnější, ale perfektně jsme si to užili. Po přistání probíhá takovýhle luxusní křes účastníků a každý dostane diplom vzduchoplavce. Nikdo nevypa, všechno dopadlo dobře. Po přistání nás všichni naložejí do aut a odvezou na místo, odkud jsme odstartovali. Pokud nechcete přijít o naše další zážitky, odebírejte náš YouTube kanál.